Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Děkuji za možnost úvodních 10 minut věnovat léčbě hemofilie. Hemofilie je definována jako vrozená krvácivá choroba způsobená nedostatečnou syntézou koagulačního faktoru 8 anebo 9. Je třeba si uvědomit, že hemofilie nebude nikdy vymýcena, a to proto, že ani přes pokroky v prenatální diagnostice a genovému poradenství, poněvadž jedna třetina hemofilie vzniká mutacemi de novo. Ve světě žije necelých 200 000 hemofiliků, z nichž 80% má hemofilii typu A a zbývajících 20% hemofilii typu B. Pokroky v léčbě přinesly benefit zejména pacientům s těžkou formou hemofilie a těžká forma hemofilie je definována poklesem koagulační aktivity deficitního faktoru pod 1%. Tato těžká forma způsobuje klinicky spontánní krvácivé projevy, a to zejména do svalů a kloubů, a opakovaná krvácení do kloubů způsobují vznik hemofilické artropatie, která je irreverzibilní, která je progredující, vede k imobilitě a invaliditě, není-li dostatečně a intenzivně léčena. Vývoj léčby hemofilie má svoji historii. V době, kdy byly k dispozici pouze koncentráty vyráběné z lidské plazmy, která pocházela z dárců krve, a jejich dostupnost byla omezená, byla možná pouze epizodická léčba jednotlivých krvácivých epizod a krátkodobou profilaxi jsme si mohli dovolit pouze v okamžiku po operační substituce. Dnes je situace jiná. V éře genového inženýrství jsou konstruovány rekombinantní koncentráty, rekombinantní molekuly, které umožňují povýšit léčbu na prevenci, na profilaxi. A primární profilaxe je definována a užívaná zejména tedy pediatry a je definována jako snaha o zabránit teda vzniku hemofilické artropatie. Ale přínosná je i terciální profilaxe, kterou používáme my u dospělých pacientů, a jejím úkolem a cílem je zbrzdit progresi kloubního poškození. Zlatým standardem léčby hemofilie je substituční léčba, a ta je definovaná jako nitrožilní aplikace exogenního koncentrátu faktoru 8 nebo 9 do cirkulace pacienta. V současné době používáme rekombinantní koncentráty, které jsou z hlediska přenosu infekčních chorob 100% bezpečné, jsou vysoce účinné a jejich dostatečná produkce umožňuje profilaktické režimy. Profilaxe znamená pravidelnou a dostatečnou dávku koagulačního faktoru a cílem je udržet tu bazální hladinu pacienta s těžkou formou hemofilie nad 1% a tím konvertovat těžkou formu hemofilie na středně těžkou, která není provázena spontánními krevními výrony. V současné době používáme rekombinantní koncentráty třetí a čtvrté generace. To jsou koncentráty, které se v průběhu technologického procesu výroby vůbec nedostanou do kontaktu s lidskou nebo zvířecí bílkovinou. A koncentráty čtvrté generace jsou produkovány lidskými tkáňovými kulturami, takže mají velmi nízkou imunogenicitu. Základní patentovanou molekulou pro výrobu rekombinantního faktoru 8 je oktokok alfa a z něho je odvozená celá řada biosimilárních léků. Tyto biosimilární koncentráty vznikají tak, že po translační fázi dochází k různé úpravě té molekuly a tím pádem tedy je cílem těchto potranslačních úprav je co nejvíce přiblížit struktuře a funkci nativní molekuly faktoru 8. Z vlastní zkušenosti můžeme říci, že všechny rekombinantní koncentráty jsou velmi dobře účinné, jsou velmi bezpečné a mají stejné riziko vzniku inhibitorů, jsou stejně imunogenní. Zároveň mají i stejné nevýhody a těmi nevýhodami je nitrožilní aplikace a poměrně krátký poločas účinku, který je srovnatelný s koncentráty, které byly vyráběny z lidské nebo jsou vyráběny z lidské plazmy. Profilaktická léčba vyžaduje velkou sebekázeň pacienta a je velkým náporem na žilní řečiště, které devastuje. A u dětských pacientů je spojena i s náporem na dětskou psychiku.
Proto je cílem farmaceutického průmyslu vyvinout léky a koncentráty, jejichž poločas bude delší. A dostáváme se do éry, kdy vznikají tedy koncentráty s prodlouženým účinkem, takzvané extended half-life koncentráty. Jejich cílem je snížit počet intravenózních aplikací anebo při zachovaném režimu substituční léčby povýšit bazální hladinu a umožnit pacientům lepší kvalitu života a umožnit dětem sportovat. Prodlouženého účinku se dosahuje dvěma základními technologickými postupy, a to jednak spojení rekombinantní molekuly s hydrofilním polymérem, kterým je polyetylen glykol, anebo vazba rekombinantního faktoru na fúzní protein. Pegylace je v současné době zavedená metoda v farmaceutickém průmyslu a umožňuje měnit farmakodynamiku a farmakokinetiku léků, ale takových léků, které jsou obvykle používány po určitou dobu anebo krátkodobě. U hemofiliků je třeba být opatrný a být si vědom toho, že hemofilici tu substituční léčbu užívají celoživotně. Spojení s fúzním proteinem, ta filozofie je taková, že albumín a FC fragment nebo imunoglobuliny obecně mají delší poločas, který je dán neonatálním receptorem. Ten neonatální receptor byl objeven vlastně u krys a potom i v placentě, kde umožňuje vlastně přenos imunoglobulínu z matky na plod. A ten neonatální receptor funguje tak, že v okamžiku, kdy bílkovina je určena k degradaci a dostává se do lysozomu endotelové buňky, tak se ta bílkovina váže na neonatální receptor a ten je schopen z kyselého prostředí lysozimu přenést tuto bílkovinu do pH neutrální plazmy a umožnit další její cirkulaci v oběhu. V současné době máme k dispozici několik druhů koncentrátů faktoru 8 s prodlouženým účinkem. U nich ten poločas sice není až tak výrazný, dosahuje pouze 1,5 až 1,8 násobku standardního poločasu. Tento, aby koncentrát mohl být považován za extended half-life, tak má přesná kritéria. Přesto to znamená, že při profilaktických režimech 3x týdně, substituce 2x týdně ušetří 52 pichů za rok, což považuji za významné. U faktoru 9 s prodlouženým účinkem je ten poločas prodloužený významně a na 80 až 102 hodin, a to v reálu znamená, že pacient si aplikuje jednu infuzi za 7, 10 nebo 14 dnů, a to podle individuálního farmakokinetického profilu. I do léčby hemofilie pronikla individualizovaná medicína, nebo medicína šitá na míru, a v současné době jsme schopni každému pacientovi vlastně vytvořit jeho farmakokinetický individuální profil a jsme mu schopni určit dávku a interval, kdy si bude substituční léčbu aplikovat, a on vlastně podle mobilní aplikace přesně ví, kdy má nejvyšší hladinu, kdy může tedy si nechat vytrhnout zub, jestliže ta extrakce bude nekomplikovaná, může si bez navýšení léčby nechat vyndat kožní névus, a na druhé straně ví, kdy ta hodnota se mu blíží na ty kritická 3%, kdy je teda třeba ty nadměrné fyzické aktivity omezit. Z toho grafu je patrné, že vlastně nepodkročujeme tu hladinu 3%. Právě nitrožilní aplikace a relativně krátký poločas účinku vede k tomu, že se hledají nesubstituční metody léčby hemofilie. Mezi tyto metody patří genová terapie, která usiluje o endogenní produkci koagulačního faktoru. Existují i faktor 8 mimetika, což je vlastně bispecifická monoklonální protilátka, anebo rebalanční metody vyrovnání hemostázy. Eculizumab je právě to faktor 8 mimetikum, je to monoklonální bezspecifická protilátka, která má s nativním faktorem 8 společná pouze dvě vazebná místa. A to vazebné místo pro faktor 9A a vazebné místo pro faktor 10. Tím dojde k přemostění té hemostázy a umožní se plynulý průběh koagulační kaskády. Tato léčba byla FDA označena jako průlomová, poněvadž se aplikuje subkutáně a po nasycovacím intervalu je udržovací interval 1 měsíc nebo 4 týdny a dosahuje se bazální hladiny 10 až 14% podle individuální farmakokinetiky. Má však také celou řadu úskalí, mezi ně patří i například laboratorní monitorace
účinku léčby. Rebalanci hemostázy bych vysvětlila následovně. Hemostáza je definovaná jako rovnovážná, vybalancovaná rovnováha mezi koagulačními faktory a inhibičními mechanismy a u hemofilie je ta rovnováha vychýlena na stranu hypokoagulační. Substituční léčbou se vlastně snažíme tím exogenně podaným faktorem rovnováhu vyrovnat, zatímco při rebalanci hemostázy vlastně se snažíme potlačit to, co má hemofilik v nadbytku. A to jsou právě ty přirozené inhibiční mechanismy. Závěrem bych chtěla říci, že hemofilie zůstává nevyléčitelnou chorobou, pakliže tedy nevezmeme v potaz metodu genového inženýrství, ale díky dostatku léčby se významně prodloužila délka života a díky kvalitní léčbě se významně zlepšila kvalita života hemofiliků. Děkuji vám za pozornost.